Já jsem měl vždycky rád přírodu a co se děje v přírodě, mě nějakým způsobem fascinovalo. A zároveň jsem měl velmi dobré pedagogy, které mě od chemie neodradily, naopak mě k ní tak trošku přilákaly, ať už na střední škole, tak na vysoké škole. Já se jmenuji Karel Škok, jsem z Ústavu anorganické chemie Akademie věd tady v Řeži. A projekt, za kterým jsem získal cenu Lumina, se zabývá reaktivitou kationových sloučenin boru, uhlíku a křemíků a dalších těch poměrně obvyklých prvků. A my je připravujeme, jsme schopni připravit takzvané superkyseliny, lůžzovy superkyseliny. To znamená, že ty sloučeniny mají opravdu málo elektronů a snaží se nějakým způsobem elektrony získat tím, že se nabalují na ostatní sloučeniny, nějakým způsobem z nich elektrony vytrhávají, nějakým způsobem s nimi interagují a na základě tohoto způsobu vstupují do reakcí, které nějakým způsobem ovlivňují a umožňují dělat reakce, které by normálně nebyly možné. V tomhle tom je chemie, především ta syntetická chemie, nádherná, protože umožňuje člověku prostor vymýšlet a tvořit nové sloučeniny, hledat nové reakce, nové postupy a objevovat tím, řekněme, úplně nové světy, kde člověk jako první popisuje nějaké fenomény a je prvním tím, kdo třímá tu informaci. Vidíte věci, které ostatní ještě neviděli, a pak přichází určitá nervozita a očekávání, co teda ta moje nová sloučenina dokáže, co budu schopen s ní udělat, v čem je jiná, v čem je lepší nebo horší, v čem je odlišnější. A určitě v okamžik jste vy ten jediný, kdo tu sloučeninu, ten svět vlastně má v ruce. A je to nějakým způsobem fascinující takhle otevírat nové možnosti. Celý život nějakým způsobem provází je hudba. Já vždycky jsem někde zpíval, někde hrál, ať už to bylo na kytaru nebo na housle, pak na violu. Když už jsem byl v zahraničí, tak vždycky se mi podařilo najít nějaký kolektiv, do kterého se mi podařilo začlenit právě skrz hudbu, skrz toho, že se člověk na ostatní připojí. A je nádherný, když se sejde třeba víc lidí a hrajeme třeba v orchestru něco, nebo tak ten okamžik, kdy se sejde parta lidí a společně vytvoří něco krásného.